to je pro mě takový hodně na vybití a samozřejmě ten totem, když tam někoho mám, tak jsem ráda, že si tam někoho představím a jdu do toho ze vší vervou. Tady ty děvčata jsou opravdu neskutečný, co tady dokážou předvíst jako, a jak dlouho, oni už tady cvičí asi 3 hodiny, jo.